But if you close your eyes. Takže čau to lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou zase ten Branto. Dobrý večer. Dobrý večer. A dneska jsme nám ve nějaké cancer mapě, kterou vybíral Branto. No tak lebo žádná jiná nebyla. Žádná jiná nebyla, tanky už se nehrajou. Osa. Jsem ani nehrál nikdy snad. No dobré, tak dneska to bude taky kratší let's play, protože... Nemá čas, pak to musíš... Nemám čas. Ale koupil jsem jeden gold, takže... Dropneme gold ještě, jestli nepadne, tak dropnu ke konci gold. Možná. Možná. Tak gold je to určitě na prdom, co ještě nakoukne. Ale tamhle mi padá double armor. Jo, on tu je. Nice. Kde je tady naše vlajka? Brat, to jsem za tebou. Zadu. Co to máš za barvu? Já nevím, že to bylo s tím kitom. Aha. Amriko točí. Je, ahoj. Číkana. Pou, počkej, mě zavšel self, ne? Oni! Ou, pacha. Je, on mi dal to tu. Sheet. Nice. A já mám tu. Nice, někdo mi dal hvězdičku. A já ho mám taky už. No však, lebo nám tě bude tak dvakrát. Fakt? Ježišmarja, to ten prostě. Ježiš, tady ta... Shaftka. Úplně nesnačně, když někdo prostě má shaftku. A mamuta, ne? Pacha, tam je rail M2 nahoře. Čo, já jsem tak hrál? To je úplně hrozné. Já nemám ani idej, ale hitujem ho. Už trošku vyhráváme. Pomalinku, ale jistě. Jo, vážně. Uj, rychle, ne, tam je mina, jsem si všiml až na poslední chvíli. Já tě nemám s čím hrát, vole. Můj buffire, ale frizu M2. Cože? Nemám s čím hrát. Nemáš s čím hrát? Počkej, když tam máš Riko M1, ne? No, však právě s ním hrajem, ale... Tak co tam máš ještě? Ten Fire si vem, ten by nemusel fire být špatný. No, že to je to na blízko. Tak co? Tak budeš jezdit blízko. Já si vezmu Smokyho asi. No tak to máme M1. Já taky, ale upgradovaného naplno. Jaj. Tak. Ne. Cuvaj. Vezmu si double armor. Výbor. Vlastně já jsem si mohl dát tu hvězdičku, že už. Nevím, já to healuji, jestli dají, oni potřebuji. Počkej, čím se to pohledal? Shiftom. Ne, já ho mysnul. Okej. Okay. Já mám pladžu. Pěkně. Kamo, mě debilná istita, že by šla za mnou, mahilovala, ale nemám tam někdy. A to help mi. Počkej. Na tu šikanu, no, já se s nimi nehrám. Kde seš? Nahodím moje karty. Aša! Kde seš? Jen pozadu, jo, ty jsi do mečky. Tam vzadu. Ale. Ne, já dochádzajú mi druhý. Nice. Tady byl jeden. Šikanuje malého raila, chudák. Kde seš? Dej mi tu vlajku. Nemám. Já si dám teda moje toto. Tu hvězdičku. A ty chodí radši získat našu vlajku. Aha, vidím ju, počkej, tak ta je moje. Tady toho projedu. O! Díkej. Je, on to hvězdičku. Ty vole, všechny na jednu ránu, OK. Jdeme kamarádi. Bacha. Na, mina! Okay. Já už našel kamaráta. Projedu to tady tu dma. Yes. Jaj. Sakra, je tam moc. Tak už to neturní. Víš, kolik jich tam je, ty jo?
já tu hodím minku. Hoď minku, já si vezmu double armor. Takže jak si myslíš, že mi dám tu life? Tady nahoře mu zkusím ještě sebrat double damage. Jeď! Jeď! Sakra. Ne, nešáhaj na... Nice. Ale chodíš žebráci? Ne, já už jedu, teď bych tam mělo být málo, protože všichni jedou na tebe. No a hlavně ten Raylan, bo. Nice, jsme zabili. No. Nevadí, 3-1. Chtělo by to gold, cool, jo? Já ještě 35 sekund, až tak se můžu změnit. Umry. Ty vole. Proč se nerejlo? Vypadni, vole. Vypadni. Je tam moc, Brantovo, jeď na ně, pojď. Vem si toho mamuta a šaftu. Ne, to je reparkit. Na radě, bo. Ahoj, papi. Ty, já jsem se lekl. Lohamem. Tady někdo otravuje moje spoluhráče. Uníšku. Otravuje a šikanuje. Kde seš, Brant, s tou vlajkou? Aha, ona je tady. Já nemám vlajku. Já si ji vezmu. Díky. Ježišmarja. Rychle potřebuju speed. Nice, on už je. Help. Ale chodí, dory ti s těmi šaftami. Je! Yeah. Jo, tady tenhle ten typ vypadá dobře. Počkej, já si tam frizu, já budem stát na vlajke. Jo, to je dobrý nápad, Branto. Ty vole, zase nám kradou vlajku, už jsem tady. Už je to si dal double damage, tak to je nedrsnej. Jsem na toho hamra tu. Jo, ten je můj. Není, aha. Tady tak zaparkuju. Počkej, ty máš huntera, já ti to asi přenechám a pojedu je zabít. No tak to už vidím, jak ty jich zabiješ. Co chceš vidět? Nech mi to. Díky. Ale jeden kill. Tady kdyby mi nezavazal, tak je druhý kill. Hej, za chvíli jsou Vianoce, že to? Jo, ale dříve bude ještě Halloween. Jestli budu... Počkej, to už zás? Jo. Myslím. Já nevím, kdy je Halloween. Hej, napište mi do komentářů, kdy je Halloween. November, myslím. To je co? Já neumím po slovensky. 11. měsíc. Jo, listopad. Jo, ten list. Je, tak to budeme, ale já pojem na svoje dománu, že nebudeme. No jasné. I to bych to mohl jsem... dát to. Když tak půjdeš to, hej, jestli budu zase padat ty goldy, tak... Uvím, že hej. Tak dáme let's play. Hej, týpek si myslel. No tak už zabij ho, nechám to najít. Já už jsem tady, ale... Má tu trošku větší obranu. Hej vole, on si dal lekáč, já si s ním. No a měl tam taky minu. No však já vím, já jsem mu obyšel. Dvakrát. Aha. Co, vždyť ty máš vlajku, ne? Vážně, tato. Kolik je hodin? Ježiš, já jsem dnes. Jo, my nejedem na hodiny. Ještě máme 3 minutky. Jak dlouho trvá, než spadne gold? 40 sekund, myslím. Tak v jedné minutě to dropnu. V jedné minutě. Pato, zabili ma. Proč? No, lebo jsem na místo shiftu stlačil caps lock. Jo, to zamrzí. Bombiška! Sakra, já taky, rychle. Shift, aha, já nemám ještě nabitej, dělej. Yes, už mám, ale já chci tu vlajku. Sakra. Zabij ho, jo, zabij sebe. Dobrá. Ale někdo píše čau. Mám ho přátelích? Nemám. Tak tomu neodepíšu. Budu. Jo, máme vlajku. To je haj! Zabij ho, prosím, zabij ho. Oho. Ne, ty nic. Zabij ho, dělej, prostě lidé po mně. Díky. Počkej, já mu napíšu paní nejbrž. Whip. Rychla minka pěkně. Zase jsem stažil kapsu. Wow, musím to obět. A on přežil tu minu. Star. Takový slide. Počkej, okej, slušek si já za tu chudak vytrolil. Hej vlajka! Beru, já už tu jsem. No však já jsem na jejich vlajke. Aha, no ale oni tu jsou naši. Teda, ne naši.
Na vlajku! A jo, mi dal si chce zlatý. Ty vole. A to jdeš mi helpa? Kde seš? Killím toho nubaka, co má naši vlajku. Ty vole, ty kolik jich tam je? Počkej, já jsem tady už. Hej vole, to čo? Party na naše vlajky, je tu koliko miník. Dba to máš shifta? Ne. Kolik je? Hej, minuta. Už asi dropnu. Tak drop. Počkej ještě, až mě tady zabijou, já dropnu. Počkej, tak mě napadně si to zoberem ten Double Dagmar. Rychle, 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 přesně v jedné minutě. 3, 2, 1, 8. Proč to nechci dropnout? Pato, dropi to. To fakt nechci dropnout. Já mačkám šestku, hej, přísahám. Slyšíte to? Nemusíš mi vykat. Slyšíš to? Já to říkám jim. To fakt, hej. To fakt nejde dropnout. Tak počkej na další hru. Staneme to fakt nejde dropnout, pomoc. Už to nebudu dropovat. Hej, jestli se to teďka dropne, ty jo. Ty rozbiješ všetko. Na čo šáhneš, to rozbiješ. Ne, pak jako zkusím druhou klavesnici. Ale ne, to nebude tím. A teraz len jak dropuješ. Teraz... Prostě napis, že pato drop. No ty vole. My English is by nebylo dobré. No tak zkusím teda hnedka na začátku dropnout a ukončím to teda. Já mám full drag za 5 sekund dokonce. No, to je špatný. Tak jo, kolik jsem dostal? 304. Ejha, ty jsi byl nado mnou. Ty continue, jo. No ne, víš, dal jsem exit. Tak to tu nebudeš nadropnout. Počkej, čím se napíše? Aha. Přidej si mě. Drop. Ok, tak jestli teď to nepůjde, tak vytahu druhou klavesnici. No, ty vole. A už to fičí, jak to? Nevím, ale mohli si počkat, kdy se nám buší. Je! Díky. Máš ho? Cože? Máš? Ne, počkej. ne. Pohled jsem ty cucky. Já ani nevím, kde tu padají. To dropuju spíš. Nevím, jak to šikanuje. No zabij ma. To nestíháš. Nevím. Kde tady padá? Už padá? A vidím ho, tam je vzadu úplně u nás na někde. A to nestíhám. U nás? No, tak nevím, tam. Červenom. Tam. Vidíš? No. Ne, já jsem to rovno přišel. No, ty jsi chudáček. Yes, dark jde. Jde. Ne. Tak gratuluju, no. OK, tak tohle je konec tohle z toho dnešního let's playe. Tady s Kidem. S Kidem bratem. Jestli se vám líbil, dejte like. U mě na ten parkour nebo tak. A... Viděl si to lepší, jak vím. Dejte like, ne, když tak napište komentář. Prantův channel bude opět v popisku. Hej, Milo, jsem tam nedal. Dal jsem tam, hej. Já jsem zapomněl, ale pak jsem ho tam dal. Takže teď tam bude od začátku. My se s vámi loučíme a uvidíme se teda u dalšího let's play s Brantem. Čus. Ahoj.